Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde si dneska uděláme přijímačky z češtiny za rok 2024 očividně. A na rozdíl od maturitních testů, tady to nedělám, abych byl jako první, kdo má správné výsledky a tak, ale spíš mi jde o několik jiných věcí. Samozřejmě je to i pro deváťáky, kteří si chtějí zkontrolovat, jak dobře nebo špatně to napsali, ale myslím, že většině z nich už je to teďka jedno. Takže dělám to jednak, protože mě vždycky zajímá, jak těžký to je prostě baví mě to srovnávat s těma maturitníma didaktiákama, protože ty přijímačky jsou v podstatě úplně stejný princip. To se neliší snad v ničem. Myslím, že jediný rozdíl je, že maturanti mají o dvě otázky víc. A většinou mně přijde, že to i dost odpovídá obtížnosti, což samozřejmě nevadí, že to může být obtížný, jak chce, protože jde o to srovnávat, jak si s tím poradí lidi. A všichni mají to zadání stejný. A Druhá věc, proč to dělám, je, že si myslím, že to slouží právě jako dobrý učební uh, materiál pro maturanty, že se na to můžou vyzkoušet, pokud nemají dostatek testů z minulých let. Uh, myslím, že i proto, že většinou um, prostě ty přijímačky i ty maturitní didaktáky uh, jsou stejný vždycky v tom roce. Ne, že byly doslova stejný, ale jakože mají podobný princip, podobný typ úloh. Takže ty přijímačky v podstatě jsou bližší uh, potenciálnímu maturitnímu testu, než třeba nějaké pět let staré maturitní testy, pokud jsem to dobře vysvětlil. A poslední důvod, proč to dělám, je, že mi to prostě celkem baví. Jediné, co mě o tom nebaví, je vždycky číst ty texty, ale ne. A jako vždycky jsem to udělal tak, že jsem si jenom pročetl ty výchozí texty, protože by byla nuda, když bych si to tady četl v rámci té nahrávky ale ty samotné úlohy jsem teďka budu dělat poprvé. Očividně jsem je přeletl očima, abych věděl, co mě čeká, ale při tom přeletnutí očima jsem zjistil, že mě čeká v podstatě to též, co každý rok, takže tam na mě asi nic zákařného nečeká. A mám to otevřené dvakrát, jak vidíte, abych mohl vždycky se vrátit k tomu výchozímu textu a nemusel scrollovat jak blázen. Doufám, že ta moje hlava tady nebude ničemu vadit, ale nechtělo se mi měnit ten overlay jenom kvůli jednomu videu, takže budete muset strpět moje škaredý ksicht. A dobře, takže asi půjdeme na to. Výchozí text Kulohám 1 až 3, romance Helgolanská od Jana Nerudy, očividně z balad a romancí. A nechám tedy otevřené teda ten text a budu si scrollovat v tom zadání. Ještě zapnu pero. Jo, funguje. A ještě teda text jedna je ta romance Helgolanská, text dva je definice přesahu uh, pokud to chcete francouzsky. A dobře, takže klasická první úloha, které z následujících tvrzení odpovídá textu jedna to budete mít vždycky ve všech didaktiácích. Takže za A. John poprvé zatěl do stroskotané lodi svou sekiru až toho rána, kdy se k této lodi vrátil. Um, to máme kde? To máme tady, že jo? Že po svítání v bílé ranní době zase sekiru svou v koráb zaráží. A máme tu ještě někde jinde sekiru. Hmm. A tady máme ve třetí, nebo ne, ne ve třetí, v páté sloce John nenavykl marně tratit času, svou sekiru hned v koráb zarazil. Takže to je ještě v době, kdy se ta loď potápěla, takže tohle je špatně. Takže ne. B. Poté, co koráb stroskotal, John alespoň nějakou dobu nebyl na břehu, ale v člunu na vodě. Očividně, to tady je, že už tady rychle v člunku ku břehu uhání. A tak dál. A tady ještě člunek běží, takže to rozhodně je pravda a tím vlastně můžeme skončit, ale tak když už to nedělám na rychlost, ale za účelem výuky, tak to můžu projít všechno. C. té, co stroskotaná loď uvízla v písku, si John uvědomil, že jeho dcera se zrovna v tu chvíli vdává. Jo, to je, tady je ten háček, protože on očividně má dceru, říká, že má ceruška si chystá veselku, dnes pomohují k věnu. A D. John pozítil zklamání, protože navzdory dobrému úmyslu nezabránil v noci stroskotání korábu. No, o tom se tam nic neříká. Navíc vidíme, že John asi není úplně vhodný člověk, takže bych mu ani ty dobré úmysly nepřiznával, ale už vůbec tam neříká nic o tom, že by měl zabránit stroskotání korábu. Zklamání cítí, protože zjistí, že se zabil svého potenciálního zetě. Dobrá, takže jednička je B, dvojka, které z následujících tvrzení o dvou úsecích podtržených v textu jedna je pravdivé. Takže to je druhá a čtvrtá sloka. Aha, teďka máme poznat ten přesah. End jumpman uh, Přesah se vyskytuje v každém z těchto úseků. Hmm, počkat, co to je. Uh, vyskytuje, nevyskytuje v žádném. Jo, to jsou vždycky všechny čtyři možnosti, buď v obou, nebo ani v jednom, nebo v jednom. Takže koráb k světlu ženese a v trysku se náhle přes úskalí překotil. No, takže tady je přesah. Bla, bla, A člunek jeho jako liška běží po těžkých vlnách tam, kde zvrhla loď jak černá rakev leží, no to je jeden velký přesah, takže v obou, v obou úsecích, v každém z těchto úseků, že dvojka je Ačko. Trojka. Které z následujících tvrzení o textu jedna je pravdivé? Za A. Ve třetí části textu někdo ze stroskotaného korábu promlouvá v přímé řeči k Johnovi. Takže počkej. Ve třetí části někdo promlouvá k Johnovi. Pospěš, pospěš, zní to dutě z důly a všeho zboží půly dostaneš i všeho zlata půli. Takže to je pravda. Takže někdo promlouvá. Aha. A v páté části textu promluvá v přímé řeči John. Takže pátá část, přímá řeč. Eh, kletě, je po svatbě, já tady za vlasy mrtvého držím zetě. To říká John očividně, takže Ačko je správně. Samý Ačka zatím. Hmm, čtyřka. No, a to už bylo všechno. Jsem čekal, že budeme poznávat nějaký metafory nebo tak. Co hmm, už. Takže čtyřka, která z následujících vět je zapsána pravopisně správně. To možná zvětším. Sorry, že s tím šteluju během přenosu, ale jo, to bude lepší. Takže Ačko, její lásky plné obětí <laughs> mě dojalo. Kdyby tam bylo její lásky, láskyplné oběti, mě dojaly a já bych byl nějaké božstvo, tak by to bylo cool, ale takhle ne. Uh, její lásky plné obětí mě dojalo, to vypadá správně, ale radši si to ještě projdem. Její lásky plné obětí mě dojalo, koho co, akuzativ, takže takhle ne, M e A její lásky plné obětí, no a tady navíc je to <laughs> sacrifice, obětí mě dojalo, stejný problém. Takže B -čko je jediná správná věta. Pětka. A, tedy o tom jsem četl v novinách, že se na to stěžovali lidi, že to bylo moc těžké, no, nevím. Takže máme přiřadit, jak se má co k čemu. Tak se to formulovalo za mých mladých let. Slova džus a nápoj se k sobě mají, tak jako slova klíča a železo, nebo něco v tom smyslu. Což mimochodem neříkám, že je správná odpověď, to jsem jenom přečet první věty. Takže počkej, jak se k sobě mají slova džus a nápoj? První je podmnožina nebo první prostě spadá do toho druhého. Prostě všechny džusy jsou nápoje, ale ne každý nápoj je džus. Takže čemu tedy? Co, to, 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 to. klíč, železo, ne, dřevo, police, ne, potkan, morčené. ne, dějepisář, učitel. Ano, každý dějepisář je učitel, ale ne každý učitel je dějepisář. Takže pět jedna je Dčko. Teďka jahoda a džem. Takže první je materiál, druhý je produkt. Klíč, železo. Tak by to bylo obráceně. Dřevo, materiál, police, produkt. Takže B. A trojka. Významových vztah mezi slovy Vánočka a Bábovka. Takže to znamená, obě věci spadají do stejné kategorie a jsou na stejné úrovni. Nějaký cukrový. Takže toto bude? Potka na morče. Že jo? to jsou taky obě zvířátka. Nevím, jestli hlodavci, to je jedno. Cčko. Ují, to škaredý C. Tak. Mm, takže další výchozí text. Takže se zase naštiluju na druhý obrazovce. O, tady ten text, když jsem si četl, tak mě bolela hlava. Jako, fakt to nezávidím těm maturantům nebo deváťákům, že musí furt tady ty věci na porozumění textu řešit. To je strašná věc. A je to teda text, můžete z to zastavit a přečíst, nebo si to můžete stáhnout že ze stránek Cermatu, nebo kdo to tam má, ale je to text o planině Naska na jihu Peru. A můžeme se podívat, jak to vypadá konec konců. Když už mám, a, jsem si to hledal už. Hledat OK. Obrázky. Tady máme Naska v Peru. Vidíte, že tam jsou vyrytý nějaký obrazce do země. Um, Geoglyfy se tomu říká. A, tak. a je to teda ten text je o tom, že tam jsou vědětý zvířátka do země a je to strašně starý. A se je to vidět jenom že jo, z, ze vzduchu. A dobře. Takže máme zase rozhodnout o tvrzeních, jestli jsou správně nebo ne, respektive jestli vyplývají z textu. Tam je vždycky že jo, takový ten trik, že uh, právě ten vtip je v tom, že vy nemáte říkat, jestli je něco správně nebo ne, ale jestli to vyplývá nebo nevyplývá z textu. Což už párkrát, myslím, s tím byl nějaký problém. Ale samozřejmě, že oni většinou vybírají ty výchozí texty tak, aby byly správně, že potom je těžký tam narazit na nějaký problém. Ale dobře, takže první písemná zmínka o geoglyfech z Nasky vznikla dříve než v roce 1599. To tady si pamatuju, že se o tom, ano, tady ve druhém odstavci je, že se o tom zmínili španělští cestovatelé v polovině 16. století. To je zákeřný, že jo, protože spousta lidí si myslí, že 16. století je 1620 a tak podobně. Ne, to je 1520 a tak podobně. Takže ano, ta zmínka vznikla dříve než v roce 1599. 6.2. Linie obrazců z Nasky jsou světlejší než povrchová hornina na této planině. To je taky pravda, hnedka najdu proč, protože tam bylo napsané v tom textu, že oni to vlastně vyrili. Uh, no tedy, že jejich tvůrci odstranili přibližně 20 cm povrchové horniny, čímž obnažili o něco světlejší pískovcové podloží. No, jako hádám, že tady by se mohl někdo hádat, že uh, my nemůžeme vědět, jestli to je pravda nebo ne protože oni to udělali kdysi dávno a to podloží se mohlo nějak změnit třeba barevně, ale tak nebudem do toho rejpat. Uh, trojka, jeden z gigantických obrazců nacházejících se na planině Naska, zachycuje kondora. Jehož křídlo měří 120 metrů. Uh, to není pravda, protože tady je napsaný, že kondor s rozpětím křídel 120 metrů. Takže ne křídlo, ale Rozpětí to nevidíte, když to dělám, no, to je jedno. A čtyřka z více než 300 obrazců, které se nacházejí na plnění NASKA, je celkem 20 identifikovatelných pouze z letící helikoptéry. Ano, tady to už, jo, už zadání dává tušit, že to je naprostá hovadina, takže ne. A protože očividně můžete vidět z letícího letadla nebo povětroně nebo z čehokoliv jiného, nikoliv pouze z helikoptéry. Ale. Dobře, můžeme se podívat, co tady o tom říkají. Kde to je? 20 cm. A tady. Řada z nich je rozpoznatelná jenom z výšky. A během toho letu spatříte 20 geoglyfů a zaplatíte tolik a tolik peněz. No prostě z toho nevyplývá, že že 20 je identifikovatelných pouze z helikoptéry. To je nesmysl. Tak, sedmička vypište z druhé části výchozího textu. Tři dvouslabičná neohebná slova. To je druhá část. Fú, to bylo na dlouho. Tři dvouslabičná neohebná slova. Dobře. Neohebná znamená, že se nemůžou časovat ani skloňovat. Takže nějaký příslovce nebo předložky nebo tak pozorovných obrazcích vyritých do peruánské planiny se poprvé zmínil španělští cestovatelé zhruba. Dobře, takže zhruba, nebudu to vypisovat, to by mě na tom počítači šlo blbě. Takže zhruba je jedno, zhruba dvě slabiky. V polovině 16. století ve svých zápiscích pro svět však tyto obrazce zůstaly v podstatě neznámé až do 20. století, kdy byly objeveny při leteckém průzkumu regionu. Řada z nich je totiž, totiž je to, totiž je dvojslabičná, neohebná výraz, jak říkáme mžeštináři, rozpoznatelná jen z výšky led helikoptérou během něho, během je taky příslovce neohebné dvě slabiky. Takže zhruba totiž během. No to bylo nudný. Dobrá, osmička kterou z následujících možností je nutné doplnit na vynechané místo. Hvězdička, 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 tady. Aby byl příslušný větný celek gramaticky správný. Dobře, takže to musí dávat smysl jinými slovy. Za peruánskými geoglyfy, zapsanými roku bla, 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 to můžeme vynechat, to je vložený. Takže za peruánskými geoglyfy, nicméně na návštěvu určitě zvažte, to nejde. Za peruánskými geoglyfy byste si neměli nechat ujít, to je blbost. Za peruánskými geoglyfy nicméně za návštěvu rozhodně stojí, taky ne, takže to bude D, ale zkontrolujem. Za peruánskými geoglyfy byste se však rozhodně měli vypravit. Tečka. Hrozný. Tak. A devítka. Které z následujících tvrzení ve výchozím textu je pravdivé? Jako seriózní jsou v textu předkládány dvě hypotézy týkající se geoglifů. A potom, co mám ještě za možnosti, tři hypotézy, dvě hypotézy. Jednou z nich je, jednou z nich je. Hmm. A vždycky to je seriózní. Dobře. Ty hypotézy máme tady, množství teorií, které se pokoušejí účel objasnit. A máme tu co? Náboženský rituál je jedna teorie, zavlažovací systém je jedna teorie, astronomický kalendář je jedna teorie, hypotézy je jsou všechny považované za seriózní. Existuje i pofidéring teorie, pofidéring znamená, že to je přitažený za vlasy, takže tomu nebudeme věnovat pozornost, to je samozřejmě mimo mimozemský původ, jsou vždycky jsou to mimozemštění, že že když je něco viditelného jenom z z z ze vzduchu. Takže jsou předpoklá... jako seriózní jsou předkládány tři hypotézy. A jedna z nich je ta, že mají mimozemský původ, no to je právě ta neseriózní, astronomický kalendář je seriózní, takže devítka D. Desítka, ve kterém z následujících možností je uvedena dvojice slov, které lze v kontextu výchozího textu považovat za opozita. A co je za tohle? To je také v každém didaktiáku pokud se připravujete na maturity, tak tady ten typ úlohy si zkoušejte hodně. Takže co tady máme? Nikdy někdy jsou to synonyma mimochodem, ne antonyma, to je celkem jedno. Takže, a je to vždycky tučně, že jo? jo. Takže okolo, skrz. Na ploše velké okolo 520 km, to je blbost, to je jakoby přibližně okolo. Podobu rozdílnost. Mají podobu zvířat? Ne, to taky ne. Prosté, složité, C. A kromě těchto motivů jsou tu i geometrické tvary a prosté linie, jednoduché, na rozdíl od složité, takže D je správně. Tak, jedenáctka. Které z následujících tvrzení o zájmenu podtrženém ve třetí části výchozího textu je pravdivé? Takže to je co? Už to zamazal celý. Které? Tady. Že existuje proto množství teorií, které se jejich účel pokoušejí objasnit. A co máme zjišťovat číslo a k čemu to odkazuje? Jaká to je dx? Takže je to množství teorií, to je množné číslo, teorií, které se pokouší objasnit. Takže máme, zajmenuje už to v množném čísle, odkazuje ke slovu teorie. Tak to je konec výchozího textu k úlohám 6 až 11. A teďka klasika, pravopis, takže rozhodněte o každém z následujících souvětí, jestli je zapsáno pravopisně správně A nebo ne N. Uh, obloha se zatáhla tmavými mraky a v zápětí se spustilo krupu bytí, tady nevidím žádnou chybu. Městem se šířili, kdo co zprávy, tvrdé I které jeho obyvatele zaskočil no jasně, tedy to je chyba ve schodě podmětu s přísudkem, no, protože jeho zpráva je ženského rodu. O víkendu společně pojedeme na výlet do Čáslavy, oho, kde žijí tatínkovi vzdálení příbuzní Čáslav. Hm. do Čáslavy, že jo, je to ta Čáslav, není to ta Čáslava. To je Čáslav ve Čáslavy jako kos bez kosti. A jdeme do koho čeho, genitiv v druhý pád do Čáslavy, takže to je správně. Hm. Doufám, že to není Čáslava. Omlouvám se všem obyvatelům Čáslavy, že to nevím. Ale myslím, že to je Čáslav. Takže to je správně. A obě hlavní role ve filmu, který vyprávěl o setkání matky s ztracenou. Jesus, ztracenou dcerou. Takže to je špatně. Ano, ne, ano, ne. Doufám. Mm. 13. Vypište z každé z následujících chvět, základní skladební dvojici. Opět nebudu to vypisovat, to mě upadla ruka, ale potrhnu vám to. Takže, co tu máme prožáky, Takže to není podmět. Nastupující v září do prvního ročníku, to je všechno rozvíjí objekt, budou ve spolupráci s maturanty, taky jedno, budou vytvořeny. Takže budou vytvořeny je přísudek a kdo co bude vytvořen materiály. Tak. Takže materiály budou vytvořeny. Nezapomeňte, když máte přísudek menu, se, tak tam musíte i tu sponu podtrhnout nebo vypsat. To je častá chyba. A... 13.2. Tomuto pokrmu, to je třetí pád, dodávají specifickou chuť, takže dodávají přísudek, koho co specifickou chuť, kdo co mu dodává specifickou chuť, bylinky, ale i koření. Takže bylinky a koření dodávají je podmět a přísudek. Dobrá. 14. Ale tohle jsem nikdy neměl rád, ale zároveň to je jednoduchý. To znamená, že máme se části textu, aby byla dodržena textová návaznost. Mm, no, to je... Mm, to možná střihneme potom. Ale dobře, aniž to nebude. Tohle je taky moc... To rozvíjí nějakou informaci. Přímou řečí to nikdy nezačíná. Zeptal jsem se jí, nemůžete mít zájmeno odkazující k někomu v prvním tom, v prvním odstavci. Já jsem to ale, to je nějaká negace. Takže do vesnice bude první. Ale teďka už prostě jenom hledáme to, co na to navazuje. Jo. Ten, ten, první úsek se najdete tak, že, tam prostě, že to neodkazuje k ničemu jinému, žádnou informací, ani tvarem nějakým slova, jako je třeba zájmeno. Um. A potom, když najdeme ten první úsek, tak už prostě jenom hledáme, co na něj navazuje. Takže do vesnice jsem se dostal až popolední. Byl jsem hladový a zbídačený tak, až ze mě šla hrůza. Co to je za text, mimochodem? zibura? to je ten cestovatel. Aha. První vesničánka, kterou jsem potkal, mi neodpověděla na pozdrav a jen křičovitě se vřela motiku, zjevně připravena k útoku. Já to znám, been there. Uh, připravena k útoku. Takže zeptal jsem si, kde je obchod, to dává smysl. Ale ukazoval jsem na tu její tašku, takže to není ono. Já jsem to viděl jinak ne, kolik se zaplatil ne, aniž jsem to měl v úmyslu získat čtyři broskve. Ale tady obchod jsem našel, to neodkazuje na nic z toho prvního odstavce. Hm. Takže to je zákeřný. Takže tady prostě musím akorát víc toho, že. A Bčko. Hmm. To se dá si poznat podle toho, že mu zkazalo náladu to, že není chtěla zautočit motykou. Na náladě mu nepřidala ani absence odpadků. Hmm, to je takový umělecký. Vzbudilo to ve mně podezření, že v téhle vsi není kde nakoupit. Jo, takže přišel do vesnice, tam byla žena s motikou, a potom měl pocit, že se nedá nikde nakoupit. Naděje mi dala až žena, která proti mě kráčela s Igelitkou. Dobrý to bude ono. Takže Bčko. Chují to škaredý B. Tak. Um, takže co dál? Potkal ženu s Igelitkou. Zeptal jsem si, kde je obchod. Anglicky neuměla ani slovo, to bude ono. Takže teďka to je. Teďka už se ptá, kde je obchod. Tý ženy s motykou se neptal. Takže DB E. Je DM. Takže zeptal se, kde je obchod? Neuměl anglicky, ukazoval jsem na tašku a krčel rameny. Došlo k nedorozumění, které pro mě ovšem mělo příjemné následky. A tohle ne. Kolik se to zaplatilo ne, takže dobré áčko. Aniž jsem to měl v úmyslu, podařilo se mi získat čtyři Broskve. Jasně on ukazoval na Igelitku a tím chtěl se zeptat, kde je obchod, a ona to pochopila, takže po něm chce jídlo, že po si chce jídlo. Jasně se to jako žebrání, takže získal Broskve. Takže obchod našel a za asistenci jazykově vybaveného muže přesvědčil majitelku, ať mu udělá rýži s vajíčkem egg fried rice. Takže Ačko. A kolik se to zaplatil, zeptal se mě mladík, nesně to bude Cčko a zbývá už jenom Fko. Zeptal se, kolik zaplatil za tu rýži, o, a řekl, že ho oškubala a on to viděl jinak, protože v přepočtu ho oškubala asi o 15 korun. No, tak panzi Zibura je boháč, evidentně. Ono se říká koruna ke koruně. Tak, výchozí text, kůloze 15. Hmm. Co to máme? Jo, to je ta pojízdná knihovna, k tomu bylo jen, jenom jeden úkol. Potom najděte ve výchozím textu čtyři slova, která jsou zapsána s pravopisnou chybou a napište je pravopisně správně, opět nebudu je zapisovat, jenom vám to vyspeluju. Pojízdná pobočka naší knihovny se nazývá Oskar nabízí zcela stejné služby jako kterákoliv kamenná, to je správně, pobočka, můžete zde využívat internet, nebo vám vystavíme čtenářskou průkazku. Jako hm. chápu, že to nemá úplně výukovou hodnotu, ale já prostě, když vidím slovo, které je napsané pravopisně špatně, tak mě to málem úrové oči, takže na to ani nemám žádnou jinou, kdo jako metodu už prostě poznám, když je něco špatně. Dospělí i dětští čtenáři u nás najdou kromě velkého množství románů či komiksů také encyklopedie, bla, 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 her, tablety, pravda, nevím, to nějaká kategorie, že by se rádi navštíváme také vaší školu. Doporučuji vám však vytvořit objednávku, aspoň dva měsíce před plánovaným konáním akce jsme skoro na konci, a mám jenom jednu chybu, no tak to jsem něco vynechal žákům zprve představíme naši knihovnu a poté proběhne besera na dané, dané, téma, ne, proč by bylo dvě, no, jenom jedno, no, dané téma, daný. Od vás potřebujeme jen tři věci, abyste Oskaru v, to je čtvrtá chyba, měkké i, umožnili věst na pozemek, abyste zajistili klid v Oskarově bezprostředním okolí a abyste pro naše kolegy připravili nezbytné zázemí v budově školy, No, tak přesně jak jsem si myslel, jedna chyba mě utekla. Jsou čtyři, že jo? Jo. A, neutekla. My vás nesklameme. Samozřejmě. My, první pád, množní číslo, tvrdý i. Takže máme všechny průkazka, dané téma, Oskarovi ve třetím pádě. A my, množní číslo, ne, dativ jednotního čísla. Tak, najděte výchozem textu, jo, to už jsem dělal. Takže máme další výchozí text, úloze 16, zase výchozí text pro jednu úlohu. No to to teda chudáci, devátáci. Uh, Gorgony se k sobě něžně choulili a tvrdě spali, takže mám nějaký starý řecký bája pověsti. Uh, jo. To bude Medúza, Perzeus, No to je prostě jenom Perzeus a Medúza, OK. Uh, takže co máme dělat? která z následujících možností vystihuje výchozí text. Jde o umělecký text, ano. Takže to můžeme rovnou vyškrtnout, neumělecký. Obsahující stručnou vnější charakteristiku Gorgon a Perzea. Měli dlouhé špičáky a bronzové drápy, takže to je stručná charakteristika Gorgon. A... Ne, nevíme nic o vnější charakteristice Perzea. Uh, takže tady máme C. Umělecký text, charakteristika Gorgon, nikoliv však Perze. 17. Na vynechané místo v českém ustáleném slovním spojení. To jsem taky četl, že se na to někdo stěžoval, že to je moc těžký. Uh, doplňte příslušné podstatné jméno v náležitém tvaru. Pro ně platí kam tam plášť. No vítr samozřejmě, že? Kam vítr tam plášť to je myslím dost známý pořekadlo. Uh, kam vítr, kam tam plášť, kam plášť, tam deš. Výchozí text k 18 až 23, no, takže s tímhle si užijeme hodně zábavy. Jo, to je to, to byl nějaký sci-fi, který se tvářil jako Fallout s s Matrixem, když jsem si ho četl. Až tedy máme definici podstatná jména pomnožná, mají pouze tvary množného čísla, jasně. Správně jsou to plurália tantum, kdyby vás to zajímalo a obsahují, označují jednu věc nebo více věcí, klasika. No, takže ten text je o nějaký holce, teda co vylezla z Fallout Shelterus, oni mu říkají silo tady v tom textu, ale teda co, klasika, rozhodněte o tvrzeních, jestli vyplývají z textu nebo ne. Takže a jednička silo, jehož dveřmi Julieta prošla, mělo více pater než jedno pravda, protože, jak to tady bylo, jo, zapomněla, že i nejvyšší patro sila se nachází pod úrovní země. No, takže jestli tam je nejvyšší patro, tak to musí být i nějaký nižší patro. Takže má určitě víc než jedno patro. Volker uh, tajně sehnal žujet oblek, díky němuž jí vněsila, definitivně přestala hrozit smrt. Opět tady to je jakoby blbost už z definice, protože nikdy vám definitivně nepřestane hrozit smrt. Že? ale tady je napsaný, že díky obleku, který sehnal Walter, získala čas, který žádný vyhnanec ještě nikdy neměl. Takže ne, že by přestala hrozit smrt, ale měla víc času ji zabránit. Trojka Juliet zamířila ke kopci, protože věděla, že se za ním v další prohlubni nachází jiné silo. To taky není pravda, věděla Kulový. Tady je prostě napsaný, že na vrcholu kopce si všimla, že ta prohlubení není náhodný prvek, ale že se opakují ty prohlubně, takže zahlédla, že se blíží k jinému silu. Takže to nevěděla, zjistila to, až když vylezla na ten kopec. A čtyřka lidé z úseku IT do by záměrně nahráli nedokonalý program, aby zakryli skutečnost, že sami nevědí, jak krajina za kopcem vypadá. A... Čkej. Jako tohle mi přijde, jako to je možný, ale rozhodně neplatí, že to vyplývá jednoznačně z textu. Takže taky ne. Protože tady je napsané, že Julieta se lámala hlavu nad klamem, který vytvořili lidé z úseku IT a jeho, jeho nedokonalostí, že by snad ani oni netušili, co je za kopcem. No. Takže to nevyplývá jednoznačně. Tak, která z následujících možností vystěhuje text 1? Jde o příběh z literatury Scifi, který vypráví Juliet. No, ne, nevypráví to Juliet, ale Scifi to je. Bčko jde o příběh z literatury Scifi, který nevypráví Juliet. Ano, to je správně, je to Scifi, ale nevypráví to ta holčina, vypráví to nějaký reformový vypravěč. Co tady ještě? Příběh z nonsenzové literatury. No, tak Scifi je nonsense, že jo? To je taky správně. Tak, ne, není to správně, to byl vtip, takže B, Dvacítka, které z následujících tvrzení o prvním odstavci textu 1, je pravdivé. Uh, to je první odstavec tady. A co hledáme? No jasně, hledáme pomnožná podstatná jména. Hmm. Těžké ocelové dveře, to je pomnožný. Sila se odsunuli stranou, avšak jen z části, aby doměř nepronikly smrtonosné toxiny. Juliet Nicholsová se tou štěrb, štěrby na štěrbiny, protáhnout bok boky ocitla se venku, už nebylo cesty, zpět, cesta, cesty, byla vyhnanec, vyhnanci, takže jenom dveře. Uh, takže Ačko v tomto odstavci je pouze jedno podstatné jméno, pomnožné a to dveře. Jo. Ano, dveře jsou pomnožné jenom v češtině, klasická chyba v angličtině. Can you please open the doors? Uh, 21. Které z následujících tvrzení o slovních tvarech, tučně vyznačených v textu 1, je pravdivé? Takže co hledám? Jestli jsou spisovné nebo nespisovné? A jsou tučně. Takže unavený má. A který? To je tady a tady. Uh, takže unavený očima hltala ten efektní padělek. No, to je správně. Unavenými očimi, jak by řekli někdy novináři. Takže to je správně. A uh, Julie celá měla hlavu nad klamem, který vytvořili lidé z úseku IT. Vytvořili koho co, klam, který, který, jo. Takže obě jsou správně. Takže tvar unavený má i tvar, který jsou v tomto textu spisovné. No, to který by bylo nespisovně, kdyby tam bylo třeba nějaký, já nevím. To je to město, který se, jsme viděli na obrázku. Jo, ale tak tady je to správně. A... 22, která slovesa jsou v úseku podtrženém v textu 1 užita v oznamovacím způsobu. Takže indikativ. O, v podtrženém textu tady. Přestaň s tím, to je imperativ, rozkazovací. Mysli na to, to je také rozkazovací. Skutečný je ten ponurý tmavý svět, který znáš od jak živa. Takže v oznamovacím způsobu jsou je, nebo být teda a znát, cečko. Přestat přestat, to není, protože přestání. Myslet, to není, protože mysli, takže ano, C. -čko. 23. Které z následujících tvrzení není pravdivé? Uh, slovo stoupat je v textu užito ve významu zvedat se, zvyšovat se. Kde to je stoupat? A ah, tady. Julie pomalu stoupala po strmém svahu, takže to ne. Ona se pohybovala směrem nahoru, několik zvedala. Slovo náhodný je užito ve významu nahodilý, zakládající se na náhodě. Takže náhodný, v níž se nachází sillo není náhodný, nahodilý, to je, to je správně. Jo, počkej, já hledám, které není pravdivé. No, tak počkej, to, to Ačko hnedka není pravdivé v tom případě. No, ADHD incoming. Ale tak ještě pro jistotu si to přejdem. Náhodný, to je správně, takže to je špatně. Zřetelný je v textu užito ve významu znakem dobře poznatelný zřejmý. A v opakující, opakující se ve zřetelném vzoru, ve zřejmém dobře poznatelném vzoru, ano, to je správně, takže to je špatně. A slovo pochopit je užito ve významu uvědomit si něco. I hned pochopila, co to znamená. I hned si uvědomila, co to znamená. Cool. No, byl bych udělal chybu, protože jsem si byl přečet zadání. Ale že to je tedy potržený, že není pravdivé. Dobře. <kly> Výchozí text kůl ze 24. Vypište z výchozího textu tři slova, z nichž každé obsahuje kořen složený ze tří hlásek. Ach ne. Vys. No, to je hnedka ono. Sklop. Klop. Jirgen, ne. Prac, čtyři. důraz, raz, tři. Překvap, i ví. Úprav, ení. Ob, sluch, čtyři. Zaplav, čtyři. Lom, 3. Že závislý, důrazný, podlomený. <kým> Nebudu to vypisovat. Výchozí text k úlohám 25 až 27. Jo, to je to čištění zubů. A to se mi strašně nelíbilo, ten text. Zač začalo to v minulém čase, že vznikly zubní pasty nedávno a potom v 19. století se vlivem průmyslové revoluce složení zubních prášků stává rafinovanějším. Přichází mi do přítomného času. Historický prezenc. A, a jako kdyby někdo popisoval Napoleonovo tažení nebo něco takového. Přitom to je o zubní pasti. No, takže klasika. Rozhodněte o každém z následujících tvrzení, jestli jednoznačně vyplývá z výchozího textu klasika. Florecodný, dnes, dnes běžná součást zubních past, byl objeven v roce 1914. To je samozřejmě nesmysl, ale musíme to ještě najít v textu pro jistotu. Uh, ano, tady bylo prokázáno v roce 1914, že floricodný posiluje sklovinu, nikoliv že by byl objeven. Dvojka, jedním z pěnidel, které se přidávaly do suché směsi zubních čistidel, bylo usušené mídlo. To je tady. Uh, první zubní pasty vznikly přidáním pěnidel, mídla a jiné, což znamená, že ano, mídlo bylo jedno z těch pěnidel trojka, od doby, kdy si lidé ve starověkém Egyptě začali čistit zuby, do doby, kdy vznikly první zubní pasty, uplynulo 15 století. No to je klasika, tady se máte chytit na to, že čtvrté století před naším letopočtem, že jo. Ale takže ne, očividně to bylo víc než 15 století. Takže ne. A Syn Washingtona Sheffielda začal pozorovat malíře při práci, protože chtěl zjistit zase princip vytlačování barvy stůby, dá aplikovat i na zubní pastu, to je taky blbost, opět už když se na to podíváte, ale on, on je tady napsané, že to zjistil, když pozoroval malíře, jak vytlačují barvy na napadlo ho, takže ne, že by se na něj díval plánovitě, ale to je takový to klasický, že spadlo mu na hlavu jabko, tak vymyslelo gravitaci, protože předtím gravitace neexistovala, a, takže tak, 25 4. 26. Autor výchozího textu hodnotí účinnost zubního prášku používaného ve starém Římě. Ne, nic nehodnotí. Jenom říká, jak byl složený. A kdo říká, že to je autor? Jak víme, že to není autorka? tvrzení 2. Autor výchozího textu předkládá čtenářům své názory na čištění zubů. No, to je... Jako, chtějí slyšet odpověď ne a ne, že jo. Takže odpovídá alespoň některé z výše uvedených tvrzení výchozímu textu, ne, žádné z těchto tvrzení. Ale když bychom si chtěli zafilozofovat, tak zkrátka ano, autor nějakým způsobem předkládá své názory na čištění zubů. Prostě už tím, jaký informace vybral pro ten svůj článek. Ale tak tohle po nás nechtějí slyšet, takže to nechám bejt. 27 které z následujících tvrzení o dvou podstatných jménech tučně vyznačených ve výchozím textu je pravdivé. Tak. Tato podstatná jména jsou užitá v pádě v čísle, pádě čísle, takže hledáme pád a číslo. E, přidávali do něj okvětní lístky růže, takže genitiv, druhý pád a množní číslo. A do suché směsi. Teda ne číslo, jednotný číslo, co to povídám? Lístky koho čeho? Růže, jedné růže. Takže jednotný číslo. Genitiv. Teda druhý pád. A do suché směsi zubních čistidel. Ta směs do koho čeho? Do směsi. Druhý pád. A je to jednotný číslo. To by bylo do suchých směsí kdyby bylo množný, takže obě dvě jsou v druhém pádě množný jednotného čísla, což jinými slovy znamená, že jsou ve stejném pádě i ve stejném čísle. Bčko. Už jsme skoro na konci, slávo, už mě to nebaví. 28. Která z následujících věd není zapsána pravopisně správně? Není. Není. Takže stoupenci nelítostného diktátora byli zatčeni, to je správně, diktátor je přijatý slovo naštvat toho cholerika bylo opravdu velice snadné, to je také správně, takže evidentně budeme hledat měkký i v nějakém cizem slově. Nedávná charitativní je správně akce vzbudila mimořádný ohlas veřejnosti a Dčko po několika pomalých písních zazněla i jedna velmi dynamická, to máme tady i, dynamika, takže Dčko. Výchozí text kvůli ze 29, to je kratičký. Naši zákazníci jsou spokojení zejména s produkty. Hvězdička, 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 hvězdička. Způsobem šetrným. Aha. Jo, tady zase máme doplňovat. Tady to mi přijde jako úplně nejjednodušší forma úlohy, která se tam opakuje vždycky v těch testech. Jako tady nevím, kde máš člověk udělat chybu. Jsou spokojení s produkty vyrobenými způsobem šetrným k životnímu prostředí. Jako, já tady fakt nevím, kde, kde, kde je možné udělat chybu v tom Jako na, na, jakou schopnost tohle směřuje. Jestli umíte česky. No. Ale jako to ani. To mi přijde, že někdo, kdo tady může udělat chybu, je někdo, kdo není ně rodilý mluvčí. Že jo? Takže to je v podstatě akorát namířený proti nějakým cizincům, co tady žijou. A umějí skoro výborně česky, ale nejsou na úrovni rodilých mluvčích. Ale jinak. No, to je jedno. To už zasplácám. A druhý je na poličkách umístěný, u jsou vystaveny. No, na poličkách umístěných u pokladen. Opět, nevím, kde se tady dá udělat chyba. To je jedno. Poslední úloha. Oh. Větní rozbory, no. To jsem neuměl už na základce. A neumím to do teď pořádně. Takže přiřekte k jednotlivým souvětím odpovídající tvrzení. A co máme hledat? Věty vedlejší a jaký jsou vedlejší? Účelová příčina, podmínková, dobře. Takže ber ty léky pravidelně, ať se brzy uzdravíš. Takže za jakým účelem? Takže druhá věta je vedlejší, účelová. Takže jednička B. Vsadíte-li na náš mladý tým, to je podmínka, a první věta je vedlejší. Takže že budete jistě spokojeni hlavní, budete spokojeni, vsadíte-li na náš mladý tým, můžete sám doplnit pokud nebo jestli, že jo, podmínka. Takže první věta je vedlejší a vyjadřuje podmínku, dva i tři. Jelikož je nejlepší, bude nás reprezentovat na soutěži. Bude nás reprezentovat, reprezentovat proč, z jaké příčiny, Jelikož je nejlepší. Takže první věta je vedlejší, vyjadřuje příčinu, C. -čko. Dostaneš další poznámku, to je hlavní. Jestli, to je podmínka, jestli přijdeš do školy pozdě. Takže druhá je vedlejší podmínková, F. B -E -C -F. Hm, a je to. Oh, to, je, to, je, to je mimochodem první termín, druhý se mi nechce dělat, jestli to bolí hlava už. Ale myslím, že to nebylo tak hrozný. Jako, pro deváťáky tam je, myslím, pár věcí, které můžou být problematický. Relativně obtížný pravopis, že jo? Jako dynamický, cholerik, tam hádám, že člověk může udělat chybu. Potom samozřejmě člověk se může zbláznit z toho množství textu, který tady je, z moc výchozích textů. Co mě trošku zklamalo, že u poezie jsme neměli určovat nic básnického, ale jenom prostě chápat význam nebo umět použít definici. Ale, hmm. Co tady ještě bylo? Obětí, klasika. No tady to, jak se má co k čemu, jaký jsou, k jak, v jakém jsou k sobě vztahu, to hádám, že nad tím člověk musí zapřemýšlet, ale to je takový spíš jako do matematiky nebo do logiky, než do češtiny. Hádám. Uh, no tady to bylo akorát hrozně náročné načtení a byly tam cizí slova různý, peruánské geoglyfy z NASKy. To může být obtížný. Uh, co dál? Tady toto. No, ještě tady to seřazování částí textu bylo docela zákeřný. Ale jako tam prostě tady to je potřeba cvičit. A potom už zjistíte vždycky, že to funguje na stejném principu. Snad jako jednou za těch, nevím, 26 testů didaktických nebo přímačkových, který jsem si dělal, tak jednou jsem s tím měl fakt jako závažnější problémy. A tam to tuším bylo zákeřně udělané takže že to člověk musel poznat ne podle toho, jak na sebe navazují ty části, ale podle toho, že tam vždycky to obsahovalo informace o nějaké části dne. A jak už jsem byl naučený, že prostě mám hledat ty zájmy na odkazující k tomu jinému odstavci, tak jsem se s tím hrozně trápil. Ale jinak je tohle většinou jednoduchý. Akorát to zabere čas, no. hmm. Co potom? Pravopisné chyby, klasika jako dvě, no to tam je vždycky, a sez. A... Umělecký, neumělecký text. No a tady to bylo problematický údajně podle novinářů, ale jako kam vítr, tam plášť, no. Opět, nedokážu posoudit, jestli, jestli by měl znát takovýhle slovní spojení. Možná, jako nějaký sečtělejší určitě. Hm, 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 dobrý, no, hotovo. Nazdar.